Děti v Chlebičově si již tradičně užívali letní tábor. Je to takové specifické, protože jsme se letos zaměřili na našeho zakladatele, teda podle pověsti se říkalo, že obec Chlebičov založil mnich Chlebiš, který rozdával chudým lidem chléb. No a my jsme si vymysleli k tomu další legendu, že se ztratil na pustém ostrově a děti přišli bojovat o kus toho ostrova, aby se tam mohli zabydlet s ním. Zájem z řad dětí i rodičů byl opět značný, o čem svědčí počet přihlášených účastníků čítajících na 80. Letošní, již 9. ročník, byl opět tematicky zaměřen a uplatnily se v něm všechny nápady týkající se vody, ostrova a života na něm. A celý vlastně ten nápad je podle pořadu Robinsonův ostrov, kde vlastně mezi sebou bojují, ty se utkávají v různých soutěžích, bojují o odměnu, bojují o imunitu. Malí účastníci byli rozděleni do 5 barevně odlišných skupin kmenů. Děti jsou rozděleni podle barev, mají své vedoucí, každý tým má 2 vedoucí. Mají vlastně barevná trička, každý tým jinou barvu, kterou nám opět sponzorovala firma Haberkorn. Stejně tak takové šátky, které můžete vidět teď na mém krku. Na všechny děti čekalo velké množství výletů, her, soutěží a dalších volnočasových aktivit. U některých úkolů, konaných přímo na hřišti, rozhodovala rychlost, u jiného stanoviště byla potřebná naopak rozvaha a přesnost. Tak věřím, že i letos si děti užijí krásného počasí, mnoha dobrodružství, získají tady nové kamarády a hlavně hodně legrace. Kromě těch soutěží, jak jsem říkala, mají děti každý den program navíc. Zítra je čeká výlet do Hejparku, do Tošovic a letní kino, až se vrátí. No a ve čtvrtek očekávaná stezka odvahy. Zajištěno bylo pravidelné stravování, včetně pitného režimu. To největší poděkování je ale určitě obci Chlebičov, především zaměstnancům obce Chlebičov, protože ti už vlastně jako každý rok, už ani jim nemusíme nic říkat, oni už vědí, co mají tady nachystat, už je to všechno perfektně připravené, ohniště, lavičky, stánek, uklizené veškeré prostory za pomoci SK Viktorie Chlebičov. Velké poděkování si zaslouží také sponzoři, protože je to prostě i o financích samozřejmě ten tábor. Stejně tak děkuju holkám z kuchyně, které přišly pomáhat, kuchařkám, pomocnicím, klukům, kteří nám tady pomůžou s letním kinem, kteří nám tady přivezli špekáčky, kteří nám tady udělali poštovní schránku, například různé louče, takové pomůcky, to jsou všechno lidi, bez kterých bychom to dělat nemohli. Já bych moc ráda poděkovala hlavně magistře Petře Staňurové a celému jejímu týmu dobrovolníků, zdravotnic, kuchařkám a tak dále za tu jejich péči o naše děti, za to, že se jim tak hezky věnují, že pro ně připravili nádherný prázdninový program. Díky moc. Z Chlebičova, Radana Doležilová.